Takže dost dobrý. Ten kapr je regulárně chycený za tlamu. Na takovou UV barvu. Dívejte se. Já jsem ho fakt chytl za tlamu. Neuvěřitelné. Člověk jde na sandáty. Koukejte, on mi normálně zdežral tu UV. Sandr prošet. Sválně ho přitáhnu. To je úžasné. Tak tohle to už se počítá. Žádný podseklý kapr. Tu nástrahu má v tlamě. Chycený pěkný. Už se vyvadil. Tak to je pecka. To je pecka. Ten má tak těch 15, 18 kilo. Cený na tuto nástrahu. Začátek. No, 90. Tak pojď do vody. Děkuji za zážitek. Ten je veliký. Fuj. Úžasné. Člověk jde na sandáty a chytne na UV žluto-zelenou nástrahu Sandr Prošet 14 cm takového krásného kapra 90 cm. Neuvěřitelné.